Další obvyklý den. Čau lidi, co se dělá? Čau lidi, co děláte? Jo, aha. Takže čau lidi, teďka jsem teda trochu střihu. A prosím vás, jestli tady budou komentáře, tak mi tam prosím napište. Možná není určeno pro děti, takže se omlouvám. A napište mi tam prostě nějaký random otázky a já na ně budu odpovídat. Takže tak, a čau.